Mám tady na ukázku kolečkový brusle od Rollbladeu, je to model na sezónu 2018, je to model Macroblade 80 Women, kdy, jak název napovídá, je to osazený kolečkama velikosti 80 mm, výrobce tam dal tvrdost 82A, to znamená spíš takový měkčí, pohodlnější kola. Budou i trošku pomalejší, ale zase mají dobrý grip a dobře vstřebávají vlastně vibrace z asfaltu. U tohohle modelu, který je takovej, řekněme, střední cenovka nebo spíš nižší v té řadě Rollbladeu, tak tam jsou spíš trošku horší kolečka, které rychleji zničíte, ale zase počítá se, že buď začínáte, nebo na to vlezete jenom párkrát, díky tomu si asi kupujete levnější model a potom, co ty kolečka sjedete, můžete si tam dát kolečka prostě výrazně vyšší kvality, vyšší tvrdosti, dostanete pak rychlejší brusly, vlastně líp jakoby funkční, ale hlavně rychlejší a s kolečkama, který je lindřej. Pak je tam hliníkový rám nejtovaný do boty, to znamená, nemůžete nastavovat jeho pozici, ten rám je tam napevno, ale zase u těch fitness, obzvlášť začátečnických bruslí, tak se nepočítá, že by se s tím někdo nastavoval, ani to není potřeba. Ta opora té nohy je tam dělaná vlastně přes ten plastový základ, to je asi standard nebo nejrozšířenější jakoby konstrukce u fitness bruslí, kdy tady je celý plastový základ a vlastně tady od kotníku zase plastová podpora vlastně té nohy od kotníku vejš. Tady je textilní vršek té bodky, je docela prodyšný, udělaný, aby se ta noha tam co nejméně potila. Utahování na tkaničku, tady na pásek na suchý zip a klasickou plastovou přesku. Poslední vlastně očka těch tkaniček končí tady, v té nártové části, která je nejdůležitější na to stažení. Ten pásek na suchý zip už pak jenom vlastně drží tu nohu v té pozici, v které utáhnete tkaničky. Jo, to, co neutáhnete tkaničkama, nedoháníte tím páskem na suchý zip. Poměrně lehce se to tady dá předřít, když za to někdo pořádně tahá. Jo, ten pásek na suchý zip už, jak je asi vidět z toho směru, tak drží vlastně tu nohu jenom v té pozici, v té patě, aby se vám vlastně nešoupala dopředu. Nahoře teda přeska, kterou takhle jednoduše povolíte. Bodka, na videu to nebude vidět, ale to tvarování kolem kotníku, paty a achilovky, který je stěžejní na to, jak tam ta noha sedí, tak je na to, že to je levnější brusle, tak je velice povedený, vypadá, že by tam ta noha mohla dobře sedět, když samozřejmě na špičkovějších, dražších bruslích, tak to bude ještě líp udělaný. Vložka v brusli, která taky hraje velkou roli, je, řekněme, standardní, poměrně plochá, s nějakou perforací zase, aby se dostávalo teplo pryč, aby se ta noha v tom tolik nepotila. Pokud byste chtěli bruslit i na těchto levnějších bruslích víc, nebo opravdu na ně lezli v obden, za mě koupit lepší vložku, ať už tvarovanou přímo na nohu od Formtotixu, nebo nějaký běžný Sidas Sworto, ale prostě vybrat něco, co má k vaší noze blíž, co do toho vlastně té podélní i příční klemby. Jo, hodně tím zvednete, jak ta brusle sedí na noze. Ale ten běžný bruslař, pro kterýho je dělaná tato brusle, jako asi od bruslí s touhletou vložkou úplně v pohodě. Takže takhle model Macroblade 80 Women pro sezónu 2018. Dámský model je to díky těm barvičkám. Nevím, jestli výrobce ještě trošku udělal, přizpůsobil tvarování uší bodkou. Je to pak hodně o vyzkoušení, jo. Pokud ženský sedne líp pánský model, určitě ať vleze do pánskýho, stejně tak pokud chlapovi prostě výrazně líp sedne dámský model, že má uší nohu, tak zase ať klidně vleze do dámskýho, radši si veme botu, která mu dobře sedí, než aby řešil asi nějaký barvičky těch bruslí. Takže model Macroblade 80 Women pro sezónu 2018 od Rollbladeu. Batoh na brusle, vak na převoz a uskladnění bruslí, batoh na pití, kvalitní nezávadný láhve na vodu, ať už klasický nebo skladnější, ledvinka větší s láhvema na vodu, ledvinka menší, zase s láhví na vodu a třeba s blikačkou, nebo ledvinka nejmenší, s malýma láhvema na vodu, kvalitní tvarovatelné vložky do bruslí, které zlepší ovládání bruslí a postavení nohy v bruslích, kvalitní mazivo na vaše ložiska, zase aby brusle pořád dobře jeli a nebyly hlučný, něco na čistění ložisek, aby ložiska pořád dobře jeli, nemuseli se moc dřít, základní nářadí na vyměňování koleček a ložisek, sada chráničů, aby bruslení nebolelo. Hodně důležitá je helma, ať už cyklistický typ nebo bruslařská kokoska.
pro toho, kdo už něco napadal nebo se úplně učí, chrániče boku a kostrče proti sluníčku, hmyzu a abyste vypadali dobře, aby nevznikaly puchýře a pod boty dobře odcházel, jsou dobrý kvalitní ponožky. Pokud se rádi učíte na place, hodí se takovýhle kužely v různých barvách. Pokud měníte kolečka nebo ložiska, skoro vždycky potřebujete nový spacery, starý budou vymačkaný a brusle pak dobře nepojedou. Pokud měníte kolečka, dost možná potřebujete i nový ložiska. Pokud měníte ložiska, dost možná budete potřebovat i nový kolečka. Pokud brzdíte zadní brzdou, bude se vám asi hodit náhradní brzda.